lidi, týden utekl jak voda, já jsem tady s dalším gearblogovým reviewčkem, dneska SJkem SJ7 s přízviskem Star, já už mám na nějakým malým stativku, pravidelně často ji využívám. Vy jste mohli vidět prvotní video s unboxingem, mohli jste vidět videa, jak testuju slow motion a podobně. Všechno samozřejmě najdete dole pod videem v odkazech, tak abyste se na to mohli podívat. Já to nemusel dělat celý znovu, protože toho bylo poměrně hodně. Testovali jsme 120 fps, 240 fps, Full HD, HD. Právě výborná vlastnost této kamery na HD až 240 fps na Full HD 120 fps, což je prostě pecka. To je mazec. Teď se bude dělat novější verze této kamery SJ8 a ta by měla umět 120 fps na 4K, takže brutálně nadupaný čip. Tato kamera má čip, který se jmenuje Umbrella A12 a co ten čip umí, jak se odlišuje od ostatních. Z mojí zkušenosti, výborný chování té kamery při horších světelných podmínkách. Nemá moc zazrněný obraz, dobře to načítá, všecko ta kamera dobře vidí. Samozřejmě pod tmě, jo, night vision absolutní nemá. A při zhoršených světelných podmínkách se ten obraz chová velmi příjemně a je tam absence toho zrna a absence nějaké deformace obrazu nebo spíš vzhledu samotného obrazu, jo, barev a tak dále, což se mně obrovsky líbí. Další, co já jsem měl takovou jako docela zajímavou zkušenost s tou kamerou, první, když jsem ji poslouchal, tak mě přišel ten zvuk takovej jako zvláštní. V poslední době jsem si na něho docela zvykl, je takový dynamický ten zvuk. Mikrofon je přímo tady, vedle optiky, to uvidíme ještě na stole, půjdeme to čeknout do detailu a půjdeme se podívat i na ovládání a podobně. A mě ta kamera obrovsky baví, jo, dotykový ovládání, nějakých pár tlačítek. Co mě na ní štve, v dnešní době s rychlostí toku, kdy ta kamera chce prostě 10-20 mega za vteřinu, sát umí nahrávat až 40 mega za vteřinu, to znamená maximálně 4K, a to fakt luxuje nějakých 30-40 mega za vteřinu, jo, tok, tak má mini USBčko. Tam jsem limitovaný přenosem do 20 mega za vteřinu, jo. Už by měla mít normálně mikro USBčko a ideálně tak, aby se zvládla propojit s USB 3 a letělo to prostě 40, 50, 60 mega za vteřinu, abych já nestahoval video z dovolené do kompu půl hodiny, jo, nebo hodinu dokonce, nebo něco, prostě mělo by to lítat a nelítá. Ale jinak ještě teda na boku najdeme HDMIčkový výstup, lze to propojit s televizí, s jakýmkoliv jiným dalším zařízením, jak jsem říkal, mini USBčko, slot na kartu. A to je všechno, co se týká otvoru, samozřejmě slot na baterii, ten je otevírací ze spod, na to se taky podíváme. Standardní součástí vybavení je vodotěsný pouzdro. Jo. Vytestovaný, ano, je vodotěsný. Testoval jsem to v Olomouci na Poděbradech, trošku jsem se s tím potápěl, nějaký 1,2 m v pohodě. Já vím, že to není žádný potápění, ale přece jenom mám tam zavřenýho mravenca normálně. Vám pak ukážu v detailu na kameře, že je vidět, že to bylo v reálném provoze, protože vevnitř je úplně tuhej zavřený mravenec, chudák. Nevadí. Hele, balení. Standard. To jsme zvyklí, prostě ty kamery jsou takhle zbalený, ta kamera je vystavená, ta kamera se nám ukazuje, má 12 megapixelový focení, prej do 30 metrů s tímhletím vodotěsný, já bych s tím nešel víc, jak do nějakých 3-4 metrů, jo, na plný provoz. A rozhodně při potápění nemačkat tlačítka, bych se ty tlačítka tváří vodotěsně, nemačkal bych je prostě ani omylem, jo. Gyrostabilizátor, nějaký tam je, a rozhodně pokud chci opravdu být gyroskopicky stabilní, jedno z volitelných příslušenství to není minikytara, nebudeme tady drnkat, ale jedno z volitelných příslušenství je potom možnost dokoupit gimbal. A gimbal v kombinaci, protože to je vlastně gyroskopický stabilizátor, v tomto případě 3 osí, jo, jedna osa, druhá osa, třetí osa, tak v kombinaci se stabilizátorem přímo v kameře vám vytvoří perfektní efekt. Už jsem s tím taky natáčel nějaký video. Je sice vidět, že já jdu, což je celkem jasný, protože se pohybuju, ale ten gyroskopický stabilizátor to dává takovým způsobem, že celý moje okolí je prostě stabilní, je fixní a je vidět jenom já, že se hejbu. Pecka. Tohle je věc, která stojí nějakých $130–160. 100% můžu doporučit. Není to must have, určitě to není must have. Tuhle tu věc už doporučím, jako co se týká právě gimbalu, gyroskopického stabilizátoru.
Tuhle tu věc doporučím už lidem, kteří mají náladu se s tím za A vyplat, za B se s tím přenášet, za C se o to starat a za D už myslí ty videa trošku jako víc, bych to řekl upřímněji, ne upřímněji, prostě ty videa zajímají víc, chtějí prostě víc natáčet a chtějí mít ty videa zajímavější, protože stabilní obraz je prostě stabilní obraz. Tady ten gimbal umí mobilní telefon, akční kameru, v pohodě, žádný problém, jo. Odbočuju. Zpátky k balení. Co tady máme dál? 30 fps na 4K, Ultra HD. Ano, Ultra HD, stejně ho nevyužívám, absolutně ho nevyužívám, ale obraz celkově z té kamery musím velmi pochválit. Doporučím mrknout na můj vape vlog, tam najdete de facto poslední páteční videa, 5, 6, 7 posledních pátečních videí je s touhletou kamerou točenej. A zkoušel jsem různé režimy obrazu, zkoušel jsem, jak jsem říkal, slow močko, zkoušel jsem spoustu věcí. Ta kamera mě v tomhletom obrovsky baví, protože za hodně příjemné peníze, kolem $200, dostávám peckový stroj, který je opravdu na úrovni GoPročka a podobně. A to už jsou kamery, já nevím, $500 a podobně. Jo. Že velmi kvalitní, velmi povedený kovový šasí, taky výborná věc. Jak jsem říkal, vystavená kamera, příslušenství. Toho příslušenství je tam hodně. Uchycení na řídítka, uchycení na helmu, všechny tyhle ty drobnosti, uchycení na stativ, jo? To znamená v tomhle případě čtvrtkový závit. Úplně v pohodě, můžu to chytit kamkoliv, kde je čtvrtka závit. A co mě tam chybí v tom příslušenství, co mě obrovsky chybí, tak je ta přísavka na sklo do auta. To mě hodně chybí, protože hele, velmi rád bych tu kameru použil prostě se smyčkovým nahráváním a aby mi nahrával jízdu. Nahrával jsem si už několik jízd a tuto přísavku mám prostě koupenou. Jo, není prostě součástí standardního balení. A zase, tady musím potvrdit, i když jdu večer, jdu po dálnici, bohatě té kameře stačí světlo z auta, absolutně bez problému si to rozliší, přečte SPZ, všechno v klidu, žádný problém. Jo. Tady opravdu chování za lowlightu je vynikající. Jo. A já jsem se bavil o tom příslušenství, takže se pojďme pobavit, co se vyplatí, nebo co je jakože must have, když si kupuji takovouhle kameru. Tohle schovám. Tohle zavřu. Co je takový must have, když prostě chci akční kameru? Určitě nějaký ministativ. Ministativ je jedna z těch lepších, zajímavějších věcí, protože hele, napozicuju si ho jak já chci, dám si ho kam já chci, můžu natáčet, můžu si užívat. Buď to nějaký takovýhle fixní trojnožkový stativ, který mi zároveň umožní fungovat jako s mini selfie tyčkou, takže prostě jdu, natáčím, kecám do toho. Nebo chobotnici. Chobotnice je taková ta, co má, si ho potom můžu třeba chytit na větev nebo něco a můžu se prostě natáčet kde chci, nebo na pláži, na cokoliv, prostě ho můžu přidělat na branku, při fotbale, jo, a podobně. Ještě mě prošel rukama jeden mini stativ. A to je takováhle obluda, já když to sundám odtud, tuhle jsem si oblíbil víc, jo, ta foremná kulová hlava a variabilnost z tohodle, a hlavně fortelnost, pevnost, jo, to je kovová kulová hlava, docela pevný nohy, tak mě vyhovuje víc než tenhle ten lehkej, bakelitovej a přitom stojí stejně. Jo, já to do toho závitu chytnu. Tady mám potom tu variabilnost na kloubu. A když to budu chtít postavit, sestřelím to dolů a takhle z něho udělám trojnožku. Není to úplně to nejřešení, ale zase na druhé straně v rámci asi $3-4 a tohle $7-8 poměrně jako solidní řešení. Zase tohle je takový hodně kapesní, hodně skládací a když to budu mít takhle, tak to dostanu kamkoliv. Je to kompaktnější. Jo. Postavím to na stůl, bum, pohoda, kamera stojí, může fungovat, může natáčet. Je to na každým, jo, ale tohle jsou dva takový jako asi nejpříjemnější ministativy, který jsem našel, který stojí nějaký malý přiměřený peníz. Co jsem se absolutně rozhodl vynechat, ale absolutně jsem se to rozhodl vynechat, je klasická selfie tyč. To je
to mně přijde jako úplně k ničemu. Jo. Pokud to není nějaká lepší, pořádná selfie tyčka, tak tohle je prostě totálně o ničem. Jo. Z toho příslušenství dalšího, co já jsem ještě volil, je nabíječka, která umí mini USBčko, mikro USBčko, bum bum, a náhradní článek, náhradní baterie, protože když třeba jsme na nějaké akci nebo něco, já natáčím a procházím tu akci, může se mi stát, že jedna baterka mi prostě nestačí. Jo, takže mám možnost, ne, že to musím zapichnout do USBčka a nechat to prostě nějakou dobu se nabíjet, protože to nabíjení není nejrychlejší v rámci kamery, ale zapíchnu to do nabíječky, prohodím články a frčím dál, natáčím. Jo? Já toho natočím poměrně dost. To víte sami z Gearvlogu, že to jsou srazy, to jsou nějaké akce venku, to jsou páteční videa, kolikrát i středeční videa, nějaký speciály, je toho poměrně hodně těch vlogů. A já prostě potřebuji, aby ta kamera fungovala, jela, byla nabitá. Jo? Ne, že někde budu muset fakt trčet a čekat, než se to nabije. A ještě jedno ze zajímavých příslušenství, že tam mám jednu jako úplně ultra specialitu. Jsou tyhle ty rádoby hodinky. Je to malej dálkáč, který nemá vyměnnou baterku, ale žere takový prd, že i na to, co má v sobě, vám vydrží šíleně dlouho. Jo. Nespotřebovává baterku, vlastně jediný, kdy něco dělá, když vysílá impuls, umí vyfotit, umí začít nahrávat video, umí zapnout Wi-Fi, umí vypnout kameru, takže nahrávat, fotit, a nějaký timelapse, zapnout Wi-Fi, vypnout kameru. Neumí zapnout tu kameru. Jo, takže nemůžu jet, měl bych to na ruce, teď si ji vypnu, mám ji někde prostě na nějakém stativu dál od sebe, teď si ji zapnu a jdu nahrávat. Neumí to, umí pouze vypnout. Ale za těch pár kaček ten dálkáč k tomu není špatný. Není to úplně must have příslušenství, protože z 90% se bez toho obejdu. Jo, je to takový jako a spíš když vím, že ta kamera bude někde z mýho dosahu, mám ji někde trošku vejš, tak prostě můžu fotit a můžu nahrávat. Jo, bez toho, že bych musel k ní a vždycky jako típnout nebo něco, tak prostě píp a jedu. A co je ještě úžasná věc, kterou jsem si koupil, ale která není z Číny. Je takováhle pidi-trojnožka. Pidi-trojnožka, která je neskutečně kompaktní. Nebude vám fungovat asi jako selfie tyč, to je celkem jasný. Jo, tak jak tuhletu trojnožku zvládnu použít jako nějaký nosič, dost těžko. Ale u tohoto pecka. Jako, hej, můžu si u toho namodifikovat úhel, jo, jde to nějakým způsobem trošku nastavit a hlavně je to malý, kompaktní. Takže tam, kde potřebuji ušetřit místo, tam, kde tu kameru prostě potřebuji jenom tak jako plácnout, a nebo potažmo pod gimbal, což je jako obrovský plus na zastabilizování gimbalu, když ho chci postavit na stůl, tak prostě tohle vrtnu pod gimbal, kameru a v tu chvilku mám absolutně gyroskopicky stabilní stativ, můžu si natáčet, můžu si povídat, můžu ten gimbal směřovat kolem sebe a můžu s tím dělat spoustu dalších věcí. Teďka všecko příslušenství. Něco z toho je must have, něco takovýhodle, určitě jak must have. Baterka s nabíječkou, taky, bez debaty. Jakmile jezdíte s kamerou po dovolených a podobně, bez debaty. Tyhle ty dvě věci jsou 100% potřebný příslušenství. Ten zbytek je takový jako volitelný, variabilní a dá se říct jako nedůležitý. Pokud vynechám gimbal, a gimbal je prostě pro lidi, kteří chtějí fakt jako natáčet a valit to a mít to co nejlepší. Tak půjdeme na stůl, čekneme, jak se ta kamka ovládá, jak se mění baterka, co se s tím dělá a tak dále. A než půjdeme na stůl, já vás chci poprosit, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost. A pro všechny doplňkové informace a kde koupit kameru a co jsem s ní už dělal a tak dále, jsou všechny odkazy dole v popisku pod videem. Jdeme na ten stůl. Tady je něco z toho, co považuji za docela jako dobrý, užitečný. Vrotěsný povzdrav, bez debaty. Tady je, abyste viděli, fakt, jako důkaz, jo. Tady je ten chcíplej mravenec, normálně, který je tam na těch poděsech u vás. Otvírání toho pouzdra, tady mám pojistku, OK, želup, otevřu, jo. Mám
Mravence. Prostě jo, stane se, no, tak tam zalezl chudák. Já si ho tam nechám ještě. Zavření zase. Zaháknu a dokliknu. Pouzdro drží, v pohodě, vyzkoušený, vodotěsnost cajk, nemám s tím žádný problém. Tlačítka, všecko funguje parádně, ale říkám, tlačítka bych jako úplně moc pod vodou nepoužíval. Oproti tomu, tenhle ten rámeček je vhodný pro takový neakční natáčení. Jo? Drží mi odkrytý repráček, mám přístupný tlačítka, mám přístupný všechno. Jo? Buď toho upevním takhle, kamera nahoru, anebo, co je druhá věc, docela příjemná, a to je právě ta volba pro auto, což proto jsem říkal, že mi tam docela chybí ta možnost, že mi chybí v příslušenství ta přísavka na sklo. Chytím ho vzhůru nohama a můžu natáčet v rámci právě auta nebo nějakého uchytu pod řídítkama a podobně. Jo. Rámeček dobrý, užitečný, ale nechrání kameru, takže při pádu prostě kamera trpí, ale stejně ho používám nejčastěji. Trojnožka s tou kulovou hlavou za mě perfektní, protože si nastavím přesně úhel, zafixuju si ho, drží a unese do 1/4 kila, do půl kila, by pro něho neměl být problém. Tady ta kulová hlava je vroubkovaná a vlastně do ní se mi zakousne nějaký záchyt, který palcem takhle můžu povolit, nastavit tu hlavu přesně a je potom de facto hodně fixní. A jinak dobrá věc. Trojnožka, bacha u těch trojnožek na skřípnutí kůže, už se mě to párkrát povedlo a docela to bolí. Jo, a i tady prostě pod. Au. Bacha na to, opatrně s tím, ať si člověk neublíží. Nabíječka. Mini USBčko, mikro USBčko, zvládne obsloužit 2 baterky naraz, když vytáhneme baterku, můžu takhle nabíjet. Ta nabíječka by měla zvládat nějaké ochrany, jako proti přebití, proti zkratu a podobně, ale i přesto, dokud mi nabíjí svítí červeně, jakmile nenabíjí svítí zeleně. Jo. Jakmile donabíjím, vytahuju články. Jistota je jistota. Jo, nikdo mi nedá jistotu, že ta nabíječka mi prostě neskazí ten článek díky nějaké náhodě. Že jakmile nabito, vytahuju z nabíječky, jedno dávám do kamery, instantně funguju. Jo. Dálkový ovladač, to je taková šílenost, ten dálkový ovladač. Zapneme si kameru. Při zaplé kameře sjedu směrem dolů, tady mám možnost dálkového ovládání, vzdálené párování. Zmáčknu kameru a foťák zároveň, OK, a jdu párovat. Lup. A je spárováno. A teďka můžu fotit. Fotka vzitá. Můžu natáčet. Jo. Můžu vzít braket, sled fotek. Můžu zapnout nebo vypnout Wi-Fi a můžu vypnout celou kameru. Bohužel ji nezapnu. Jinak dálkáč dobrý, funguje, jestli je úplně must have, říct nemůžu. Jo, ale jakmile se jednou spáruje, vydrží spárovaný. Ale lze ho přepárovat. Jo. Tak, ke kameře. Základní data, který vidím na displeji. Stav baterie, mikrofon zapnutý, vypnutý, široký záběr, kvalita obrazu, rozlišení obrazu, ostření, že jsem v režimu kamery, když budu chtít do režimu foťáku, přehodí mě do režimu foťáku, takže přejetím si přehazuju režimy, přejetím směrem dolů si vyberu menu přehrávání, zapnutí, vypnutí Wi-Fi a připojení dálkáče. A když přejedu směrem od spodu nahoru, můžu si vybrat časovače, typy lapsů, sekvencí a všeho ostatního. V případě, že na displeji jenom kliknu, anebo zmáčknu tady tlačítko nastavení, jdu do nastavení kamery. Jo. Rozlišení videa. Nejvyšší rozlišení
4K na 25 fps, protože mám přehozený na evropskou normu kvůli blikání v obraze a podobně. Takže na palko, nikoli v Ameriku. Takže můžu 4K, 2160p, 2,7K, 2,5K, 1440p, 1080p na 50 fps, jinak na 60 fps, pokud to nechám v Americe, a 960p, 60 fps, 720p až 200 fps, lépe řečeno 240 fps. Jo. A to je všechno. SV je takový šílený poměr obrazu, který vlastně se 4:3 rozdrbne do 16:9. Podařilo se mi na to nahrávat, je to šílený, je to hnusný, nemám pro to využití, takže neporadím co s tím nebo co ne s tím. Můj nejčastěji využívaný formát 1080p 50 fps, největší standard. Jo. Další, co mám možnost, kvalita videa. Super kvalitní, normální, jasně, že super kvalitní. Čím menší kompresní formát, tím líp. Záleží na kartě. Pokud nemám nějakou dobrou kartu, zvolím normální nebo prostě nižší kvalitu, jinak vždycky volím tu nejvyšší. Jo. Výběr úhlu. Pokud si zvolím nějaký jiný video, můžu si vybírat i úhel záběru. Úzký, široký, normální. Bohužel se to provádí výřezem, ne fyzickou korekcí optiky. Jo. Další, co mám, je automatické nízké světlo. Můžu si zapnout ještě víc vytažení. Při nízkém světlu způsobí mi to větší zazrnění v horších světelných podmínkách. Stabilizace, jasný, gyroš, vždycky zapnutý, nemám s tím problém. Detekce pohybu vypnutá, v případě, že ji používám někde jako právě položenou na nějakém stativku, na něčem, tak mám možnost, aby automaticky nahrávala. Jo. Zdvojení. Nevím, co je zdvojení teďko. Nechci kecat. Nepoužil jsem. Označení videa, jasně, můžu si vybrat, že bude v rohu datum, čas a podobně. Video časozběr, timelapse, jasně, po kolika vteřinách má sbírat. Výborná věc, když si třeba natočit západ slunce, nebo jak se mi probouzí ráno květina při východu slunce a podobné věci, nebo prostě mumrají lidi na ulici a podobné věci, natáčení ve smyčce, to je právě dobrý do auta, kdy mi vytváří nějaký časový soubory, 1, 2, 5 minut a tím pádem já mám potom jednodušší identifikaci, když třeba dojde k nehodě nebo k něčemu podobnému. Jo, Car DV, hlasitost mikrofonu snížil jsem při 100%, hodně přebuzelý, používám těch 70-60%. Ostrost, normální, může být hrubý obraz, jako přeostřený brutálně, nebo jemný, naopak zase decentně namáznutý. White balance, tak, teď jsem přeskočil položku, white balance, můžu si vybrat různý teploty světla, jestli jsem venku, vevnitř, mám nastavený automat, neřeším, jo. Hodnota EV, jasně, můžu do přisvětlení, nepoužívám, nebo lépe řečeno, ano, nepoužívám, mám ho na 0. Hodnota ISO mám automatickou, jo, vybírá si dle světlosti, dle prostředí, čím vyšší ISO, tím víc zašuměný obraz. Hodnota expozice, poměrová, ideál, můžu na střed, anebo můžu bodově. Jo. Další nastavení. Natáčení při zapnutí. Jakmile zapnu kameru, začne mi ihned natáčet. Mám to vypnuté, nepřijde mi to úplně praktické. Zpoždění vypnutí taky jsem nepoužil, takže vlastně neřeknu. FPV, další funkce, kterou jsem nepoužil. FPV. Režim TVčka, to je přesně ono. NTSC, Amerika, PAL, pro nás Evropa. Frekvence, to samý, 60 nebo 50 Hz, mám 50 Hz. Jo. Můžu dát. Pokud mám hodně výrazné blikání, změním herce. Jo. Automatické vypnutí po 5 minutách, jakmile ho nepoužívám, po 5 minutách se mě automaticky vypne. LCD, šetření energie, když na něho nekoukám, tak mě po 30 vteřinách vypne displej. I při nahrávání, ale když nahrávám, stačí prostě klepnout do displeje a opět vidím, co se děje.
Stejně tak třeba, když mám na gimbalu, absolutně neřeším, prostě natáčím, pak si to zkontroluji, co jsem natočil. Status LED diody. 1, 2, 3. Když mám 1, svítí mi pouze čelní panel. Žádná další dioda mi nesvítí. Když mám 2, svítí mi čelní panel a horní tlačítko. Jo? Když mám 3, svítí mi čelní panel, horní tlačítko a svítí mi dioda tady. Já bych vycenil větší možnost kombinování, aby mě třeba svítila jenom tahle ta dioda a tlačítko, aby mě nesvítil předek. Jo? Protože když mě svítí předek, mám všude automaticky vybonzovaný, že prostě nahrávám, protože to při nahrávání bliká. A já bych chtěl, aby mi to třeba blikalo jenom tady. Jenom to malé upozornění pro mě, jak tu kameru držím a natáčím. Bohužel tu možnost nemám. Wi-Fi LED, budu natáčet, bude mi tady blikat ještě bílá ledka, jo? Zkusíme si to. Zvuk, zapnutý, vypnutý, nahrávání zvuku, jasně. Nastavení data, nastavím si datum, nastavím si čas. To nastavení je jednoduchý a 24-hodinový formát času. Formát data, můžu si vybrat náš zvyklý, americký, prostě takový, jaký mě vyhovuje. Jazyk, tady čeština, výborně. Umí i slovenský jazyk, maďarštinu, angličtinu, prostě metráky jazyku, základy, že pro nás je tam čeština, takže strašně jednoduchý ovládání. Nejvíc jednoduchý. Jo. Wi-Fi, zapnutá, vypnutá, jasně, jméno Wi-Fi, pojmenuji si přesně, jeho vlastní vysílací, jeho malý emitor, tak jak chci. A heslo na Wi-Fi, zase vyberu si heslo, jaký chci, já tam mám pořád to základní, aby když se budu spojovat s mobilem a budu koukat na obraz skrze Wi-Fi, tak připojím mobil přímo k tomuhle zařízení. Jo? Formát nechci formátovat kartu, tovární nastavení uvede celou kameru do továrního nastavení, zresetuje ji. Tady vidím verzi firmwareu 1.15, čekám na update, dostal jsem ji z verzi firmwareu 1.1.0. OK, můžeme si zkusit spojit s mobilem. Připojeno. Kdybych musel, jo. Tady si vyberu, kterou mám, SJ7 Star, next step, I know. Připojíme kameru a je to tam. Jo, takže prostě úplně v pohodě. Kdekoliv to vezmu, tak se to dá. Jakože já to moc nemusím. Jo, ale můžu přesto ovládat celou kameru, můžu si brát foťák, jo. A je tam trošku zpoždění. Já říkám, moc to nemusím, radši pracuji přímo se samotnou kamerou, než tuhletu aplikaci a nevím co všechno, ale můžu si brát veškeré nastavení, můžu si všechno upravit, všechno pošéfit, vidím stav baterky. Můžu kameru vypnout. No, to je všechno. Kamera výborná. Minusů bych pár měl, ale teďka za ty prachy kolem $200 řešit minusy u takovéhle kamery? Jo, určitě řešit minusy. První minus, občas se mnou hádá dotykový nastavení, to znamená, já tu kameru nějak držím, nějak ji zapnu a v tu chvilku, kdy mám prsty vzadu, už se to dostává do nastavení, občas se mi prohodil režim nahrávání, ať už rozlišení nebo prostě něco jiného. To je jediný minus, který k té kameře mám. Jinak reaguje mi rychle, dobře nahrává, kvalitně nahrává, nemá zazrněný, zašuměný obraz, má kovový rám, zvuk je mě docela příjemný. Jo, já nemůžu říct, že ten zvuk by na tom stál za pytel, nahrává dobře, je celkem odolná, už schytala i nějaký pád, spadne to občas to prostě spadne. Děláš s tím pořád, takže on to zákonitě spadnout musí, a člověk chce nebo nechce. Přehrávání se zvukem, taky dobrá vlastnost. Teďka vynechám všechny ty technické data. Hele, spojení s mobilem, přenos obrazu a tak dále, to je všechno prostě už dlouho standard. Je dobrý, že si můžu přenášet obraz z kamery do mobilu nebo kamkoliv. A je dobrý, že se můžu koukat na obraz tady. Jo, ještě mám jedno velký minus. Mám tady starou kameru GIT 2, jo, a tam měla režim nabíjení skrze počítač, čtení dat a hlavně uměla fungovat
jako Full HDčková webkamera. Tohle to neumí. Proč? Toto mě na tom strašně štve. To je důležitá věc a jsem rád, že jsem si na to vzpomněl. Proč mě neumí fungovat jako webkamera? Protože je to strašně jednoduchý. Hele, veškerý přenos, na všecko je zařízená. Já bych byl rád, kdyby SJ vydal nějaký update a tam prostě byla možnost té webové kamery. Jo, ona je to blbost, jasně, já vím, je to blbost, je to funkce, kterou úplně jako nepotřebuji po kameře. Je to příjemná funkce, že můžu mít prostě webovou kameru z akční kamery. Mini USBčko, to mě taky štve, už bych čekal mikro USBčko, takže tři chyby, jo. Občas se mnou pohádá dotykovka, neumí být webová kamera a nemá mikro USBčko, má mini USBčko. Zbytek, poměr, cena, výkon, hyperparádní. Na to, že třeba SJ-kem 6 stojí velmi podobný prachy, tak ta 7 je o level vejš, je to poznat. Lepší obraz, čistější, sítější obraz, zajímavé možnosti nastavení, čeština, obrovský plus v menu. Je tam hodně moc plusů a fakt v rámci poměru cena, výkon je to vynikající, ale ty 3 chyby mě na tom žerou. Nežerou mě tak, že bych ji chytil a mrsknul s ní do kouta, ale jsou to věci, které bych vycenil. Na SJ8 už má být rychlejší, sympatičtější ovládání a na ten dotyk a hlavně má tam i přes nějakou gesturu. To znamená ne, že se toho jenom dotknu a jdu do nastavení, ale už prostě přes nějakou gesturu anebo přes tlačítko. A co se týká mini USBčka, v další verzi už to má být zase napravený a mělo by tam prej být dokonce USB-C. Jo? Takže by to mělo být hodně zajímavý, propojený na USB 3 a pecka. Jestli teďkom řeknu, hele, po všech těch plusech, minusech, pár minusů, dost plusů, obrovský obraz a čistota zvuku. To jsou věci, které mě na tom dostávají a které mě berou a které mě baví. Ale je to must have, je to jako, že když budu chtít akční kameru, mám si ji koupit? Mám si koupit zrovna tuhletu kameru? Jo, určitě. Když budu chtít akční kameru jakože low budgetovou za rozumný peníz, ale v Česku ta kamera stojí něco kolem 6 litrů, plus minus, a na Gearbestu tahle ta kamera stojí kolem $170. 3,5, něco mezi 3,5 a 4 tisícema. Těch kamer je na výběr hodně, low budgetových, trošku dražší. To je taková ta střední třída a je výborná, funguje absolutně skvěle. Jo. Úplně jako must buy, ale jo, když budu zvažovat akční kameru, tak určitě zařadit tudle do výběru. Porovnávali jsme to s kamarádem, který má nový GoPročko. K tomu GoPročku to úplně nedosáhne, ale má to k němu jako fakt prostě kousíček. To je pecka. Lidi, já vám děkuji za koukání, užijte si pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na mě koukáte. Pokud máte nějaké dotazy, něco vás zajímá k tomuhle, najděte si stránku Gearbest Czech a nebo skupinu gearbest.cz/sk. Staví se nám tam nějaká komunita, určitě se můžete zeptat a určitě se najde člověk, který vám s tím poradí, potažmo i já vám s tím poradím. Mějte se, zatím čau.